Tak, dobré ráno. Včera jsme spolu probrali nějaké základní fyzikální principy toho, které určují, co se vlastně ve vesmíru může dít z termodynamického pohledu, nebo, když použijeme tu terminologii ze včerejška, když máme energii jako potenciál konat práci, tak, zejména druhý termodynamický zákon, nám říká, jakým směrem nebo jaký typ práce, jakým směrem poběží chemická reakce nebo nějaký fyzikální proces a jaký typ práce, jaké množství práce z toho daného systému můžeme získat. Proč mluvíme o práci? Kromě toho, že prostě žijeme ve společnosti, která si práce nějakým způsobem váží, nebo nevím, jak to říct, ale hlavně taky proto, že o té práci, o které mluvíme, nebo ta práce, o které mluvíme, je práce, která probíhá v našich buňkách, je to skládání různých komponent, regulace, přenos genetické informace a tak podobně. Dneska si budeme říkat o další části tady téhleté skládačky a dostaneme se trošičku víc ke konkrétním věcem, protože co ta termodynamika nám neříká, je, jestli takové procesy, které jsou možné termodynamicky, jestli taky reálně ve vesmíru proběhnou a jestli proběhnou nějakou jako dostatečnou rychlostí. Spousta věcí, které z termodynamického pohledu by měly spontánně běžet, protože jejich průběh způsobí zvýšení entropie vesmíru, to jsme si řekli podle druhého termodynamického zákona, je něco, co je potřeba, nesmíme snižovat entropii, musíme ji vždycky zvyšovat, nebo aspoň musí zůstat stejná, ale to je speciální případ. Ale spousta takových procesů, které jsou termodynamicky spontánní, které by měly proběhnout, nebo které můžou proběhnout, tak neprobíhají vůbec, anebo probíhají strašně pomalu. Jedním z takových příkladů, ne možná úplně z každodenního života, ale snad jako pomůže ilustrovat tenhle ten problém, je například existence různých forem uhlíku. Víte, že uhlík se v přírodě vyskytuje v několika různých formách s různou krystalovou strukturou, nebo s různou vnitřní strukturou, někdy ne úplně krystalovou. A znáte nějaké formy uhlíku? Čistého uhlíku? Diamant, grafit, pak jsou nějaké amorfní formy a tak podobně. Z termodynamického pohledu, to znamená, kdybychom spočítali změnu Gibbsovy energie při přeměně z diamantu na grafit, tak zjistíme, že přeměna diamantu na grafit je termodynamicky výhodná, jde správným směrem. Jo? Zvyšuje entropii vesmíru a měla by tedy z hlediska termodynamiky probíhat. Jenže ona neprobíhá a možná jste, když u nás to není tak úplně, nemá to takovou penetraci, ale vlastně největší producent diamantů, jihoafrická firma De Beers, má takový slogan Diamonds are forever, tak jako říkají, z diamanty se nikdy nic nestane, i když termodynamika nám říká, že by se měli přeměnit na grafit. Jo? Čím to je? Je to tím, že, a tady se dostáváme k termínu, který většina z vás už asi slyšela, k tomu, aby k té termodynamicky výhodné přeměně došlo, tak nejdřív musíme překonat nějakou energetickou bariéru, tady v tomhletom případě, a musíme vydat nějakou energii, nebo přidat té soustavě nějakou energii. A teprve poté, když tu energii přidáme, tak dojde k té termodynamicky výhodné reakci. Takhle, když vezmete diamant a bez přístupu vzduchu ho zahřejete na, já nevím, 600 nebo 700 stupňů, tak on se takhle přemění na grafit. Když ho zahřejete při přístupu vzduchu, tak zhoří. Takže diamonds are forever, no, pokud se nedostanete přes 600 stupňů a není tam kyslík, který vám ho zapálí. Je to prostě kus uhlí, akorát vypadá hezky. Mimochodem na YouTube jsou videa, jak pálí diamanty, tak se na to třeba podívejte. O čem si teda budeme povídat dneska, je ne ta část chemie, ta termodynamika, která nám říká, co je možné, ale budeme se bavit o tom, co se reálně stane z té množiny možných věcí, co se reálně stane a co se stane v rychlostech, které jsou pro nás nějakým způsobem využitelné. Jo, ten diamant možná se za miliony a miliony let přemění sám spontánně na grafit, ale bude to trvat prostě extrémně dlouhou dobu, protože ty děje jsou nepravděpodobné, protože musíme dodat tu energii. Čili dneska si řekneme něco trošičku o kinetice, o chemické kinetice, ale opravdu jenom nějaký malý základ.
Potom si spíš zopakujeme, protože většina z vás to slyšela, něco o katalýze, o principech katalýzy. A pak se dostaneme k tomu hlavnímu, a to jsou enzymy. Čili největší třída katalyzátorů, kterou máme v našich buňkách a které zajišťují, aby ty procesy, které jsou termodynamicky možné, aby se taky děly a aby se děly pokud možno co nejrychleji. Aniž bychom museli věci zahřívat na 600 stupňů. Tak, to je plán pro dnešek a uvidíme, jak se nám to podaří. Když se bavíme o chemické kinetice, čili o tom, jak rychle chemické reakce probíhají, tak stojí za to si definovat nějaké pojmy, se kterými potom budeme pracovat a budeme z nich třeba odvozovat něco trošičku komplikovanějšího. Takže zajímá nás, jak rychle něco probíhá, tak to musíme měřit. Musíme měřit rychlost reakce. No, jak byste měřili rychlost nějaké reakce? Dobře. Perfektní. Tak, to je důležitá věc. Čili, jak budeme měřit rychlost reakce? Budeme se dívat na koncentrace reaktantů nebo koncentrace produktů, protože ty dvě věci spolu souvisí, protože reaktanty se přeměňují na produkt. Jo? Takže budeme měřit změnu koncentrace produktů nebo reaktantů v čase. Čili tu rychlost reakce můžeme definovat jako koncentraci produktů. Úplně správně, protože nás to zajímá v každém okamžiku, tak bychom použili tu diferenciální notaci, ale klidně místo toho D si tam můžete představit delta, jo, delta P, delta produktů. No a to se musí rovnat minus změna koncentrace reaktantů v čase. Jo? Produktů přibývá a reaktantů stejnou rychlostí ubývá. Super. Tak, to je jenom definice toho, co je rychlost. No a teďka obecně vzato, jak můžeme matematicky vyjádřit, nebo na čem ta rychlost té dané reakce, na čem bude záviset. Tak první pohled, který můžeme mít a který se v té chemické kinetice používá, měří a zjišťuje, je, nakolik ta daná rychlost reakce závisí na koncentracích reaktantů. Tak to ještě jednou, ono to možná dává smysl, možná jste to třeba slyšeli už dřív. Jo? Jsou reakce, kde přidáte, když přidáte víc reaktantů, máte vyšší koncentraci reaktantů, tak ta reakce bude probíhat rychleji. Jo? To asi intuitivně dává nějaký smysl. Zároveň ale existují reakce, které na koncentraci reaktantů vůbec nezávisí, které budou probíhat furt stejnou rychlostí, nezávisle na tom, kolik tam těch reaktantů je. Stejně tak existují reakce, které závisí jenom na jednom reaktantu, na koncentraci jenom jednoho reaktantu, ne na druhém reaktantu. Jsou reakce, které závisí na obou nebo dvou reaktantech a tak podobně. A tímhletím, na základě toho, na jakým způsobem a kolika členů v té reakci závisí koncentrací, závisí ta rychlost reakce, tak rozdělujeme kinetiku reakcí do takzvaných řádů. Takže můžeme mít reakci nultého řádu, kde rychlost reakce je konstantní, kde nezávisí na tom, nezávisí na žádné koncentraci žádného z těch reaktantů. Je to konstantní rychlostí, je úplně jedno, kolik tam toho přidáte, pořád to běží konstantní rychlostí. Takové reakce existují, mají většinou nějaké jako specifické charakteristiky, aby to byla reakce nultého řádu, ale prostě takhle nějak to je. Zároveň můžeme mít reakce prvního řádu, kde zase máme nějakou konstantu, ale zároveň ta rychlost bude záviset na koncentraci jednoho z těch reaktantů. Takže pokud se to týká jednoho reaktantu, tak je to reakce prvního řádu, nebo respektive kinetika prvního řádu. Z toho už vám celkem logicky vyplyne, že potom můžeme mít reakce druhého řádu, potenciálně reakce třetího řádu a tak podobně, když ty už jsou docela jako hodně vzácné a nepravděpodobné. To, co tady chci zdůraznit, je, že to,
jakou kinetiku, podle jaké kinetiky poběží nějaká reakce, nejde zjistit ze stechiometrie té reakce, z toho, co se tam děje. Z té chemie to nejde zjistit. Musíme to změřit experimentálně. Jo? Takže není to tak, že když prostě je reakce, která má jenom jeden reaktant, tak bude vždycky reakcí prvního řádu, když má dva reaktanty, tak bude reakcí druhé, nebo bude mít kinetiku druhého řádu. Vůbec to takhle není. Jo? Prostě musíme experimentálně zjistit, jaká ta kinetika je. Z toho pak někdy jde odvodit, z toho, jaká je kinetika, tak jde odvodit, co se tam molekulárně reálně děje. Jo? Jak ty věci přichází dohromady, co se tam děje. Někdy to jde odvodit. Jo? Ale berte, že tohle je nějaké empirické měření, které prostě musíme zjistit, jaká ta kinetika je. Bezva. Tak. Reakční rychlost ale nezávisí zdaleka jenom na koncentraci reaktantů. Někdy na nich nezávisí vůbec. Na čem jiném ještě může záviset rychlost reakce? Závisí na teplotě. Zase všichni tohle asi i jako z vlastní zkušenosti víte, že když věci zahřejeme, tak většina reakcí probíhá rychleji. Jo, teď nechám stranou samozřejmě biologické reakce, které z nějakých důvodů, kterých většinou víte, přestanou fungovat při vyšší teplotě, ale to je proto, že se tam denaturují ty proteiny, které jsou k tomu potřeba. Ale obecně vzato reakce probíhají rychleji, když je vyšší teplota, a probíhají pomaleji, když je nižší teplota. Tahle ta závislost na teplotě, jak vidíte, tak tady v tomhle výrazu nikde teplota není. Jo? Tady máme jenom nějakou konstantu a případné koncentrace reaktantů. Jenže ta teplota, a zase možná někteří z vás už jste to viděli, ta teplota je schovaná v závislosti té konstanty. To znamená, ta konstanta je opravdu konstantou jenom pro jednu konkrétní teplotu. Jakmile se změní teplota, tak ta konstanta se změní taky. Ten výraz, který říká, jaká je závislost té konstanty, té rychlostní konstanty, jaká je závislost té rychlostní konstanty na teplotě, je rovnice, která se jmenuje Arrhenová rovnice. Se někteří kývají, už jste ji viděli někdy třeba na střední škole. Ta Arrhenová rovnice říká, že ta konstanta se rovná nějaká další konstanta. To celkem není až tak důležité. Eulerovo číslo a to je ten exponent nad tím Eulerovým číslem je minus EA lomeno RT, přičemž T je teplota, termodynamická teplota. Z toho teďka možná není úplně na první pohled vidět to, že když se zvyšuje teplota, tak se bude zároveň zvyšovat rychlost, ale když si to potom projdete v klidu, tak zjistíte, že to tak opravdu je. No, R je univerzální plynová konstanta, může tam být taky Boltzmannova konstanta, akorát pak dostaneme trošku jiné jednotky. No a ta poslední věc, která nás bude zajímat teď, je tady tahle ta EA, což, jak většina z vás ví, je aktivační energie, super. Když to řeknete všichni naraz, tak já pak nerozumím, co říkáte, ale je to aktivační energie. Svante Arrhenius v podstatě předpokládal, vytvořil takový jako model toho, co se asi děje při reakcích obecně. A v tom modelu si řekl, že obecně vzato reakce, tohle je Gibbsova energie, takže zase vzpomeňte si, že to je nějaký jako ten obrázek, co jsme si ukazovali předtím, ale teď bude vypadat malinko jinak. Začínáme v té reakci na nějaké úrovni Gibbsovy energie a končíme na nějaké nižší úrovni Gibbsovy energie. Proč to tak je? Proč nemůžeme skončit na vyšší úrovni Gibbsovy energie? Protože by klesla entropie vesmíru a šli bychom proti druhému termodynamickému zákonu. Jo? Čili pokud bychom měli skončit tady s tou reakcí, tak ta reakce respektive ne, neproběhne. Ani není možná. Nebude spontánní, no, to je možný. Super, to je všechno pravda, ale
nejpravděpodobnější, co se bude dít bez všech těch ostatních věcí, to máte všechno pravdu, jo? Může se tam dodat nějaká energie, spřáhnout to s nějakou jinou reakcí, blablabla. Bude ta reakce na druhou stranu. Přesně tak. Jo? Čili když máme dva body v tom nějakém prostoru Gibbsovy energie a jeden je výš a druhý je níž, tak ta reakce spontánně bude vždycky probíhat z toho bodu, který je výš, do toho bodu, který je níž. Samozřejmě můžeme udělat nějaký to poštelovat, jo, dodat nějakou energii a tak dál, aby to běželo do kopce, jo? Ale spontánně to vždycky bude probíhat z toho vyššího do toho nižšího bodu. Jo? Super, to jenom, aby jsme si trošku zopákli to, co jsme říkali včera. No a ten Arrhenius model v podstatě řekl, že v průběhu téhleté reakce, která je termodynamicky spontánní, jo, dojde tady ke snížení Gibbsovy energie, tak na začátku je potřeba nějakou energii dodat. Aby se ta reakční směs nebo ty částice, aby se dostaly do nějakého jako vyššího energetického stavu, ve kterém se můžou přeorganizovat do těch produktů a ty produkty potom, nebo respektive ten takzvaný aktivovaný komplex, potom se rozpadne na produkty a dojde vlastně ještě k dalšímu snížení Gibbsovy energie proti tomu počátečnímu stavu. Jenom zvedněte ruku, jestli jste tohle viděli, pravděpodobně většina z vás to viděla, ale jo, super, bez vám, tak jo. Takže, tady tenhle ten výraz nám říká vlastně vztah mezi reakční rychlostí a teplotou a jednou z důležitých součástí empirických parametrů, které tam jsou, je ta aktivační energie. Tohle je ten důvod, proč se diamant spontánně takhle před náma nepřemění v grafit, protože je tam nějaká aktivační energie. Já teďka nechám stranou, nebo jenom to jako zmíním, že tenhle ten model je samozřejmě velká simplifikace, protože i v jedné dané reakci těch aktivačních energií může být celá řada, protože si představte, že ty molekuly na sebe naráží v různých orientacích, to znamená, když ta orientace je výhodná, tak ta aktivační energie bude menší, když na sebe narazí v jiném úhlu, tak ta aktivační energie bude větší, čili tohle je nějaký jako pohled z ptačí perspektivy na tu reakci. Jo, je to nějaký model. No, a protože ta aktivační energie u některých procesů zabraňuje tomu, aby vůbec jako nastaly nebo způsobuje, že jsou extrémně nepravděpodobné, tak používáme v chemii a taky v biochemii nebo biologické organismy používají katalyzátory. Co katalyzátory dělají? Snižují hodnotu aktivační energie, respektive úplně přesněji řečeno, dělají to, že vytvoří nový mechanismus reakce, nový reakční mechanismus, vlastně umožní obejít tady tenhle ten kopec, to znamená, není to tak, že by ten kopec snížili, jo, že by udělali úplně stejná reakce, akorát prostě snížíme ten kopec, ale reálně vytvoří nějaký jiný reakční mechanismus, který má ve výsledku nižší aktivační energie. Jo? Čili jako to je jemný rozdíl, jo? Když budete říkat sníží aktivační energie, tak je to úplně v pořádku, akorát oni teda reálně nesnižují, oni spíš vytvoří jiný reakční mechanismus, který má nižší aktivační energie. Tak, to v podstatě většina se bylo nějak jako opakování ze střední školy, takže nic až tak úplně překvapivého, ale teď se tady z téhleté teorie katalyzátorů, kterou znáte, a teorie chemické kinetiky, dostáváme k těm katalyzátorům, o kterých budeme mluvit nejvíc, a to jsou enzymy. Enzymy zdaleka nejsou jediný způsob, jak naše buňky, jak v našich buňkách jsou katalyzovány různé reakce. I když jsou nejzajímavější, takže o nich budeme mluvit, ale spousta reakcí v našem těle probíhá bez účasti enzymů a jsou katalyzovány třeba jenom protony, které jsou v roztoku. Jo? Prostě není jich tam moc, ale můžou katalyzovat věci. Nebo jsou tam nějaké jonty rozpuštěné, jonty železa. Bavili jsme se o nich kdy předevčírem, že to slívá dohromady ty přednášky, ale nějak tak. Jo, tak jonty železa můžou a tak dále. Nicméně nás budou zajímat enzymy, což jsou, jak všichni asi víte, proteinové molekuly, často docela jako dost velké proteinové molekuly, které se vyvinuly při tom vývoji života, se vyvinuly tak, aby, jak jsme si řekli, poskytli nějakou jako alternativní, nějaký jiný reakční mechanismus se nižší aktivační energií pro reakce, které by jinak probíhaly velmi pomalu.
Enzymy nejsou jediné takovéhle komplexní katalyzátory, které se vyvinuly. Existují také něco jako enzymy složené z nukleových kyselin, zejména z RNA, kterým se říká ribozymy. A ty ribozymy jsou v podstatě, dělají to samé, akorát jsou to nukleové kyseliny. Máme je všichni v našich buňkách, takže my pořád tak máme nějaké ribozymy, když většina katalýzy probíhá na enzymech, tak jenom abyste o tom věděli. Existuje jedna hypotéza, že tady tyhle ty RNA enzymy, ty ribozymy, se vyvinuly dřív než proteinové enzymy, takže existoval takzvaný RNA svět a teprve potom jako na to navázalo použití proteinů, jestli tak bylo nebo nebylo. Nechávám stranou, ale jenom abyste věděli, že existují také jako, jakoby enzymy, akorát jsou z nukleových kyselin. Tak, co ty enzymy vlastně reálně dělají? Je hezký si popsat něco jako na úrovni termodynamiky, tak jak to popsal Arrhenius, jo, že se podíváme na to celé a řekneme jasně, tady se mění nějaké energie, ale je docela dobré si představit, co přesně se v tom enzymu děje. Většina, nebo existuje několik způsobů, jakými ty enzymy vlastně umí urychlit tu reakci. Jedním ze způsobů je, že poskytují prostředí, které stabilizuje nějaký přechodný stav tady v tom reakčním mechanismu, který jinak by byl velmi nestabilní. Jo? Často, nebo můžeme si to představit jako zjednodušeně, představte si, že máte dvě molekuly, které chceme spojit dohromady. Třeba máme ADP a fosfát. Jo? V enzymu, který se jmenuje ATP syntáza, se děje to, že se spojuje ADP a fosfát. To, aby došlo ke spojení ADP a fosfátu, aby tam vznikla ta anhydridová vazba, tak je potřeba vytvořit nějaký přechodný komplex, který vypadá podivně, jo, a je vlastně energeticky nevýhodný a tím pádem málo pravděpodobný, že by vznikl, když jenom smícháte ADP a fosfát, tak tenhle komplex prostě nevznikne. To je jenom jinými slovy řečeno, že je tam velká aktivační energie. Jo, my se musíme dostat do nějakého nepravděpodobného stavu a teprve, když se tam dostaneme, tak se může stát ta reakce. Jo. Tady samozřejmě u téhle reakce víme, že aspoň v našich buňkách bychom šli do kopce, bychom šli proti Gibbsově energii. Takže tady tahle reakce je navíc i jako termodynamicky, aspoň v našich buňkách je termodynamicky, by se nestala. Jo. Ale o to mi teď nejde, já teďka jenom se přemýšlím nad tou kinetikou. Jo. Takže to, co enzymy většinou dělají, nebo jedna z významných věcí, kterou dělají, je, že pomocí velmi precizně strukturovaného místa v tom enzymu, kterému říkáme aktivní místo, jsou schopny pomocí zbytků aminokyselin nebo pomocí nějakých koenzymů nebo pomocí iontů kovů stabilizovat ten nepravděpodobný stav. Jo? Tím pádem, když je stabilizovaný, tak se sníží ta energie, ta nepravděpodobnost toho, že se do toho stavu dostaneme. No a jakmile jsme v tom přechodném stavu, tak pak ten říká se tomu klasicky v chemii aktivovaný komplex, ale je to prostě nějaký přechodný stav v té reakci, tak pak je s nějakou pravděpodobností ten přechodný stav se rozpadne na ty produkty, které pak už vlastně řídí termodynamika, na kterou stranu ta reakce půjde. Popisuju to relativně abstraktně, ale v některých dalších přednáškách si občas třeba nakreslíme nebo si řekneme trošku, jak ten reakční mechanismus u některých enzymů probíhá. Ne proto, abyste se to učili, ale protože si myslím, že někdy je to fakt jako zajímavá věc, co ten enzym je schopen udělat, aby vznikl ten nepravděpodobný stav, který potom se rozpadne na ty produkty. Takže enzymy prostě poskytují nějaké velmi strukturované prostředí. Můžou třeba části toho enzymu posunovat někam nějaké elektrony. Jo, prostě z toho substrátu jednoho se předají elektrony na nějakou část toho enzymu, třeba nějaký koenzym, a z toho koenzymu se předají na další koenzym a pak se předají zase na další koenzym a takhle může poskytnout vlastně ten enzym nějakou zase nepravděpodobnou dráhu, která by v roztoku, kdybyste prostě jenom měli ty sloučeniny, tak by nenastala. O funkcích enzymů a co a jak se budeme bavit víc v teďka vlastně následujících dvou přednáškách, kde si řekneme něco o nějakých koenzymech a jak to všechno funguje dohromady. K tomu vám jenom teda ještě řeknu a zase budeme na to navazovat ještě v dalších přednáškách a to je, že enzymů existuje celá řada a my je jako všechno v medicíně a všude klasifikujeme. A klasifikujeme je do 7 tříd,
podle typů reakcí, které katalyzují. Těch 7 tříd snadno najdete, když si do Google dáte EC čísla, což znamená Enzyme Commission Numbers. Každý enzym má svoje číslo, které má několik různých pozic. A vždycky to první číslo, ta první číslice v tom celém čísle určuje, která třída tam je. Myslím si, že ty třídy máte v pracovních sešitech a máte je všude možně, takže nebudu teďka jimi procházet. Ale je docela dobré, když pak budeme si říkat o konkrétních enzymech, v konkrétních reakcích, tak je vždycky dobré si v hlavě říct, do které třídy ten enzym patří. Jo? Máte na to cvičení v pracovním sešitě, občas se na to nějakým způsobem třeba můžeme zeptat i v testu, jo? Takže je dobré vždycky si říct, aha, tenhle ten enzym, prostě glutamin syntetáza patří mezi ligázy. Jo? Něco takový. Mrkněte se na ně. Poslední věc, kterou chci ještě zvládnout v první části přednášky, než si dáme přestávku, je matematický popis toho, ale nebojte se, té matematiky tam bude minimum, popis toho, jak enzymy fungují. Respektive jeden konkrétní model, který nám říká, na čem závisí rychlost té enzymem katalyzované reakce. Je to jenom model, některé enzymy do toho modelu nezapadají, ale učíme se ho, protože platí pro překvapivě velkou většinu enzymů. Tenhle ten model se jmenuje kinetika Michelise a Mentenové. A byl to první model fungování nebo popisu kinetiky, enzymové kinetiky. A tenhle ten model je relativně jednoduchý a vychází z celkem jednoduchých předpokladů. Já ho dneska nebudu tu rovnici nebudu odvozovat, i když to není vůbec složité. Jako snadno to najdete, jak se odvozuje ta kinetika Michelise Mentenové. A když všechno dobře půjde, tak ve třetím kurzu si v úplně jiném překvapivém kontextu odvodíme, jak se k té kinetice Michelise Mentenové v podstatě dostat. Jo? Ale dneska to dělat nebudu, protože na to nemáme čas a není to zase až tak důležité, ale snadno si to najdete, jak se k tomu dostat. Jak to vymysleli Michelise s Mentenovou? Oni si řekli, že každá enzymová reakce tady v tomhle abstraktním modelu probíhá tak, že máte volnou molekulu enzymu a volnou molekulu substrátu. K tomu, aby mohla proběhnout ta reakce, se musí ten substrát dostat do toho aktivního místa enzymu a vytvořit komplex enzym-substrát. Dává asi smysl. Jo? S nějakou afinitou se prostě naváže, k afinitě se ještě dostaneme, prostě naváže se s nějakou pravděpodobností, se ten substrát naváže do aktivního místa. No a jakmile se vytvoří ten komplex enzym-substrát, tak v tom jejich modelu dojde ke vzniku produktu. Respektive nejdřív vznikne nějaký komplex enzym-produkt a potom to, ale to je celkem jedno. Prostě jakmile ten komplex vznikne, tak enzym udělá, zkatalyzuje tu reakci. Ještě jednou to řeknu, někteří vypadáte, že jste úplně nechytli, co a jak. Máme nějakou rovnováhu, jo? Nějakou pravděpodobnost, že ten substrát se naváže do aktivního místa, ale on se z toho aktivního místa může principiálně taky vyvázat, takže je tam prostě nějaká rovnováha. Ale jakmile už vznikne ten enzym-substrát komplex, tak dojde k produkci toho produktu. To je ten model, se kterým oni přišli. Samozřejmě v reálu tohle tak nemusí úplně platit, jo? Ale vždycky v modelu nějakým způsobem zjednodušujeme to, co se tam děje. Na základě tohoto modelu a zejména na základě tady téhleté pravděpodobnosti asociace substrátu s enzymem, oni vytvořili rovnici, která říká, na čem bude záviset rychlost té enzymem katalyzované reakce. A to je rovnice Michelise-Mentenové, kterou chceme, abyste znali, a budeme s ní dál pracovat. Ta rovnice vypadá takhle, že rychlost reakce, vzpomeňte si, to jsme si řekli, jak se definuje, jo, je to přibývání produktu za nějakou časový okamžik nebo ubývání reaktantů, se rovná maximální rychlosti v tom daném systému. Já to pak trošku vysvětlím, co ty věci znamenají.
krát koncentrace substrátu děleno nějaká konstanta, Michelisova konstanta, plus koncentrace substrátu. Tohle rovnice Michelise Mentenové, která vyplývá tady z tohohle jednoduchého modelu. Jo? Zase realita je komplikovanější, ne vždycky to úplně sedí do toho modelu, ale používáme ho, protože je velice užitečný, protože sedí překvapivě dobře. Tak, rychlost reakce víme, co je. Co je ta Vmax? Maximální rychlost v tom našem daném systému, představte si, že si dáte, já nevím, nějaké množství enzymů, 20 molekul nebo 2 moly, já nevím, cokoliv si dáte do zkumavky. Jo? A teďka si představte, že přidáváte postupně různé koncentrace substrátu. Jo? A při každé z koncentraci toho substrátu, kterou jste přidali, tak změříte, jak rychle vzniká produkt, nebo jak rychle ubývá substrát podle toho, co je jednodušší. Budete furt přidávat větší a větší koncentrace substrátu a v jednu chvíli zjistíte, že už se to nezvyšuje ta rychlost, že už jste dosáhli maximální rychlosti. Čím to je? No je to tím, že při téhle koncentraci, nebo takhle, chce někdo zkusit to vysvětlit? Čím to je, že nakonec dosáhne maximální rychlosti, že to nejde do nekonečna? To zanedbáváme. Jo, produkt nám jde pryč, jo? Ten nemá vliv na tu reakci. To by nám hrozně zkomplikovalo tu matematiku. Tím to není. Ale nebo takhle. Tím to samozřejmě může být, ale v tomhle modelu to takhle není, jo? To zanedbáváme, ten produkt tam nehraje roli. Tak kapacita toho aktivního místa to enzym už jako vyčerpává, to se znamená, jako nedokáže katalyzovat víc. Trochu. Já myslím, že myslíte, jako jdete správným směrem, ale ještě bych možná to vysvětlil trochu jinak. Ano? Přesně tak. Všechna ta aktivní místa mají v sobě substrát. Jo? Jsme si řekli, že s nějakou pravděpodobností, s nějakou afinitou dojde ke vzniku toho komplexu enzym-substrát, ale když toho substrátu dodáme strašně moc, teoreticky nekonečně moc, jo? Matematicky zase, když si dosadíte tady věci, tak zjistíte, že musíte mít nekonečně velké množství substrátu, aby to opravdu takhle vyšlo. Když tak pak můžeme při dotazech tohle vyřešit, jak tohle funguje. Ale když přidáte prostě dostatečně velké množství substrátu, tak nasytíte kompletně všechny ty molekuly a tím pádem pak už to nejde běžet rychleji. Pak už tím limitujícím krokem je tady ta přeměna na ten produkt, ale už ne to, co je předtím. Jo? Prostě už nemůžeme se dostat výš. A jak si určujeme počet molekul toho enzymu, který se super otázka. Samozřejmě to Vmax bude záviset na tom, kolik toho enzymu jsme tam přidali. Jo? Čili to Vmax platí jenom pro určité množství enzymů. Když přijáme víc enzymů, tak Vmax půjde nahoru. Jo? Super otázka. Čili, kdybychom si nakreslili tady tuhletu rovnici graficky, tak tady budeme mít rychlost reakce, tady budeme mít koncentraci substrátu a jak jsem říkal, tak prostě když přidáváme substrát, samozřejmě v nule bude ta rychlost nula, logicky, není tam žádný substrát, budeme přidávat substrát a v jednu chvíli, nebo respektive zase teoreticky v nekonečnu, je to asymptoticky se to bude přibližovat, to je Vmax, maximální rychlosti, to znamená tam, kde máme kompletně nasycená všechna aktivní místa v těch daných enzymech, dosáhneme Vmax. To je asi celkem srozumitelné. Jo? Co je tady tahle ta Michelisova konstanta? Ta Michelisova konstanta vyplývá z toho matematického popisu, že to je koncentrace substrátu. A teďka, když tak poslouchejte, je to koncentrace substrátu, rovná se koncentrace substrátu, při které rychlost reakce dosáhne poloviny maximální rychlosti reakce. Takže Michelisova konstanta se rovná, má stejnou hodnotu, jako je koncentrace substrátu při polovině maximální rychlosti. Dvě věci k tomu řeknu. Za prvé, není těžký tohleto dokázat, dosaďte si místo S, si dosaďte KM. A ono vám to vyjde, že V se rovná V max lomeno 2. To je jedna věc. Druhá věc je, ta Michelisova konstanta nezávisí na množství enzymů, který jste tam přidali. Tohle možná není úplně intuitivní,
Ale když přidáte víc enzymů, tak se vám zvedne Vmax, zvedne se Vmax lomeno dvěma, ale ta Km bude pořád stejná. Protože Michalisova konstanta nějakým způsobem odpovídá té pravděpodobnosti nebo té afinitě toho enzymu pro ten substrát, respektive substrátu pro enzym. Takže zatímco Vmax nám říká, jako jak dobrý ten enzym je, jak rychle dokáže přeměnit v podstatě ten produkt, nebo kolik ho tam je, tak Michalisova konstanta nám říká, s jakou afinitou, jak rád se ten substrát bude vázat na ten enzym. A to nezávisí na jeho množství. To je pořád stejný pro daný enzym. Tak, tohle je model Michalise-Mentenové, rovnice Michalise-Mentenové. Takhle vypadá graficky nějak. A říká nám, že prostě při nekonečné koncentraci, při dostatečně velké koncentraci substrátu, nasytíme všechna místa, dostaneme se do maximální rychlosti. A Michalisova konstanta nám říká v podstatě, jak prudký bude tady tenhle ten nárůst. Jo? Čím máme větší afinitu toho substrátu k enzymu nebo enzymu k substrátu, tak tím rychleji to půjde nahoru. Dává to smysl? Z tohohle vyplývá, to už bude poslední věc, kterou řeknu před přestávkou, z tohohle vyplývá, že čím je vyšší afinita toho enzymu k substrátu nebo substrátu k enzymu, tím je nižší Michalisova konstanta. Jinými slovy, když budeme mít kinetiku enzymu, který má vyšší afinitu, tak ta Michalisova konstanta bude nižší. Rychleji se dostaneme, jakoby, já říkám, rychleji se dostaneme k Vmax, ale z té matematiky vyplývá, že se tam dostaneme až při nekonečnu, takže to je samozřejmě nesmysl říkat, že se tam rychleji dostaneme, jo? Ale ten nárůst je rychlejší. Tak, nějaké rychlé dotazy v tuhle chvíli. Já vím, že to třeba není, někteří z vás už to třeba viděli, takže to pro vás není nové. Pro někoho to třeba nové je. V té druhé části přednášky si tohle všechno procvičíme, jo? Takže ještě bude příležitost se nad tím zamyslet, co se kde děje. Dobře, nejsou-li dotazy, tak si dáme 4 minuty přestávku. Pardon, ještě vydržte, je tu dotaz? Ano? Hovoril jste, že tam jde o nepřímou úměrnost afinity A. Ne, že nepřímá úměra. No, že když se zvyšuje afinita, tak se snižuje Km. Jo? To není nepřímá úměra, to je spíš jakoby totéž, ale jako jde to obráceně prostě. Jo? Menší Km znamená větší afinita. Bezva. 4 minuty a pak budeme pokračovat. Tak já ještě doplním pár věcí k enzymové kinetice a pak si trošku procvičíme to myšlení kolem enzymové kinetiky, si trochu procvičíme, když se budeme bavit o inhibici enzymu a o různých inhibitorech a typech inhibice, což v podstatě je jenom aplikace toho, co jsme si teďka řekli. Takže pár věcí na doplnění. Za prvé, měl jsem nějaké dotazy o přestávce, jako jak to funguje, když máme 4 molekuly enzymu a 4 molekuly substrátu a pak máme 2 molekuly. Takhle to nefunguje. Neváže se to nikdy jako jedna molekula, takhle, váže se to samozřejmě jedna molekula na jednu molekulu, ale ten model nefunguje takhle. Prostě to jsou velké počty molekul a celé je to řízeno pravděpodobnostma. Jo, jakmile si začnete představovat, že když je tam jeden enzym a jedna molekula, tak ta jedna molekula substrátu se musí navázat do toho enzymu, tak to celý přestane fungovat. Jo. Takhle to reálně v té jako situaci není. Jo. Máme tam nějaké velké množství enzymů a nějaké ještě mnohem větší množství substrátu a ten se s nějakou pravděpodobností váže. Jo. Takže tady tahle ta intuice, jako když je to dva a přidáme další dva, nebude fungovat. Jo. Tak to je jenom doporučení, kudy se nevydávat, jo, protože vám to nebude fungovat. Druhé doplnění. Ne všechny enzymy následují kinetiku Michalise-Mentenové. Překvapivě hodně jich takhle jako funguje a je to proto, že ten mechanismus enzym, naváže se substrát, vznikne komplex enzym-substrát a potom produkt je vlastně docela blízko toho, co většina enzymů dělá. Jo. Ale jsou enzymy, které mají jinou kinetiku. A jedním z typů enzymů, které takovouhle kinetiku
mají jinou, než je ta Michelis-Mentonové, jsou enzymy, které používají kooperativní vazbu. Co to znamená? Obvykle se jedná o enzymy, které mají více než jedno aktivní místo. Často je to proto, že jsou složeny z několika podjednotek, které všechny mají svoje aktivní místo a vznikne jedna velká molekula enzymu, která teda tím pádem může tu reakci dělat na několika různých místech. Jo? U tohoto typu enzymů s kooperativní vazbou se děje to, že když se naváže jedna molekula substrátu tady na tenhle multipodjednotkový protein, který má víc aktivních míst, tak se změní afinita těch ostatních aktivních míst pro substrát. Obvykle vzroste, ale není to úplně nutné, aby vzrostla. To řeknu ještě jednou. Existují enzymy, které mají více míst, kam navázat substrát, a vazba toho substrátu na některé z těch míst ovlivní pravděpodobnost, ovlivní afinitu těch ostatních míst. Představte si, že dojde k nějaké konformační změně, která otevře nebo naopak přivře nějaké jiné aktivní místo. Dává tohleto smysl? U takovýchto enzymů samozřejmě nemůže fungovat tenhle ten jednoduchý model, protože ta KM samotná, kterou my tady máme jako konstantu, tady v tomto modelu je to konstanta, která pro daný enzym vždycky prostě platí a je stejná. No tak u enzymu, kde se ta afinita postupně mění podle toho, kolik máte navázaných molekul substrátu, tak samozřejmě tenhle model fungovat nebude. Existují jiné modely, my si je tady říkat nebudeme, ale existují jiné modely, které tohle popisují. A typickou známkou, že ten daný enzym má kooperativní vazbu substrátu, že váže více než jednu molekulu substrátu a ovlivňuje teda tím pádem afinitu k substrátu, je, že mají sigmoidální průběh té kinetiky. Čili tak předtím jsme měli ten jako parabolický, jo, a když uvidíte, že je sigmoidální, jak si můžete říct, aha, tady je nějaká kooperativní vazba. Typickým nebo pedagogicky nejvíc používaným příkladem takového kooperativního enzymu, byť řeknete, to není enzym, ale je to svým způsobem enzym, je hemoglobin. Hemoglobin je složený ze 4 podjednotek. Každá z těch podjednotek obsahuje molekulu hemu, na kterou se váže kyslík. A hemoglobin funguje tak, že když se na jeden z těch hemů naváže kyslík, tak se zvýší afinita pro navázání další molekuly kyslíku a pak zase další molekuly kyslíku a zase další molekuly kyslíku. Takže ta vazebná křivka hemoglobinu, a je to něco, co budeme probírat zase detailně později, bude mít takovýhle sigmoidální tvar a nebude běžet podle kinetiky Michelise-Mentonové, protože se tam mění afinita těch míst. Dává tohle smysl, co je ta kooperativní vazba substrátu? Klidně řekněte, že ne, a to ještě dovysvětlím. Super. Vypadá to, že dává smysl. Tak a teď to trochu, teď vás zmatu, jo, ale musím to udělat. Jo. Těmhle těm enzymům se často říká alosterické enzymy. Říká se jim alosterické enzymy. Proč se jim říká alosterické? Alosteros je jiné místo, protože ten substrát se váže ještě na jiné místo. Jo? Tak se jim říká alosterické enzymy. Kde to začne být matoucí, je, že alosterické enzymy, nebo respektive alosterie, se říká ještě taky příbuznému, ale trochu jinému fenoménu. Tady, o čem se bavíme, je, že se na každé to místo váže substrát. Stejná látka, akorát se mění afinita těch míst pro navázání toho substrátu. Jo? Pořád vážeme substrát. Ta druhá alosterie, která je příbuzná, ale není stejná, je fenomén, při kterém ten enzym má více vazebných míst, ale jenom jedno z těch vazebných míst je vazebné místo pro substrát a ty ostatní vazebná místa jsou vazebná místa pro něco jiného. Pro nějaký regulátor třeba. Tahle ta alosterie nebude vypadat sigmoidálně, ale to nechám, když tak, abyste si promysleli, proč to tak není, nebo našli, proč to tak není. Ale funguje tak, že prostě máte enzym, ten enzym má svoje aktivní místo, kam se váže substrát.
ale má ještě druhé vazebné místo, kam se váže nějaký regulátor. A navázání toho regulátoru ovlivní buď afinitu vazby toho substrátu, nebo rychlost reakce, nebo něco dalšího. Taky se to jmenuje alosterie, protože to je taky na jiném místě. Jo? Ta vazba k ní dochází na jiném místě, než kam se váže ten substrát. Ale není to kooperativní vazba substrátu, protože jsou to dvě různé látky, které se vážou. Obojímu se říká alosterie, ale jsou to koncepčně dost odlišné věci a budou vypadat jinak při analýze, jo? Akorát prostě bohužel v historii se takhle nazvali stejně. Tak jenom, abyste snad nebyli pak zmatení, když uslyšíte dva různé pojmy, kterým se obojím říká alosterie. Tak. Teď se podíváme na to, jak můžeme použít kinetiku Michaelise Mentenové, ten jednoduchý model, k tomu, abychom dokázali popsat, jakým způsobem lze měnit tu rychlost a zejména inhibovat rychlost enzymem katalyzované reakce. Proč to děláme? Děláme to proto, nebo proč se o tom bavíme? Bavíme se o tom proto, že nemalá část léků a některých dalších látek, se kterými se můžeme setkat, vyvolává svoje účinky na člověka tím, že inhibuje nějaké enzymové reakce. Jo? Jsou to nějaké léky proti hypertenzi, jsou to nějaké léky proti Alzheimerově chorobě a tak dál. Jo? Existuje spousta léků, které zasahují, které inhibují nějaký účinek nějakého enzymu, snižují rychlost nějaké reakce a tím vyvolávají nějaké biologické účinky na člověka. Takže to, co si řekneme teď, je, jaké různé druhy inhibice existují, protože on není jenom jeden druh inhibice. A to snad poslouží jako základ na to, až potom si budete říkat o těch některých lécích. Já vám možná, když budeme mít čas, tak na konci vám řeknu nějaké příklady. Jo? Ale když se pak později ve třetím ročníku budete bavit o těch lécích, tak budete vědět, proč některý funguje takhle a proč jiný funguje trošku jinak, protože třeba mají různé druhy inhibice. Jo? Když teď se budeme bavit o inhibitorech enzymů, rozdělíme si do nějakých skupin a podíváme se, co se tam děje a proč jsou různé. Tak. Inhibice enzymů znamená snížení rychlosti reakce. Jo? Když přidáme k reakci, kterou katalyzuje enzym, přidáme inhibitor, tak ta rychlost reakce při dané koncentraci substrátu se sníží. To je jenom definice toho, co znamená inhibice enzymu. Jo? Ještě jednou to řeknu. Inhibice znamená, že v přítomnosti inhibitoru se sníží rychlost reakce. Můžeme taky mít aktivátory nebo negativní inhibitory, jo, což je trochu matoucí. Můžou být aktivátory, můžou být látky, které naopak zvyšují, ale o těch se dneska bavit nebudeme. Jo? Budeme se bavit o inhibitorech. Tak. Co ty inhibitory, nebo jo, takhle. Rozdělme si nejdřív ty skupiny inhibitorů a pak si řekneme, co přesně jsou. Inhibitory enzymů dělíme na inhibitory kompetitivní, nekompetitivní a akompetitivní nebo antikompetitivní. Kompetitivní, nekompetitivní a kompetitivní. Tak, začneme těmi kompetitivními, protože ty jsou možná docela snadno představitelné. Uvidíme, jak to bude fungovat. Kompetitivní inhibitory jsou inhibitory, které, jak už název napovídá, kompetují, soutěží s vazbou toho substrátu do aktivního místa. Takže máme enzym, do něho se váží nějaký substrát, jenže tady máme inhibitor, který se tam chce navázat taky do toho aktivního místa a ty dvě látky kompetují o to, která se tam naváže. Samozřejmě z logiky věci ten inhibitor, ten kompetitivní inhibitor, když se naváže do aktivního místa, tak nedojde k žádné reakci. Ale zatímco tam sedí v tom aktivním místě, tak blokuje to navázání toho substrátu a tím pádem ta reakce neprobíhá vůbec. Dává to smysl? Jo? Inhibitor je nefunkční substrát, nevytvoří produkt, ale kompetuje se substrátem v vazbu na to aktivní místo, takže vlastně, když tam přidáme, tak se tolik substrátu jakoby nemůže navázat. Jo,
různě dlouho, ale pro tenhle model, aby nám to fungovalo, tak předpokládáme, že v podstatě se pořád navazuje a odvazuje. Že je pořád možnost ho odvázat vlastně okamžitě. Jo? Existují samozřejmě inhibitory, spousta inhibitorů, které když už si sednou do toho aktivního místa nebo jinam na enzym, tak tam sedí dlouho. Těm říkáme irreverzibilní inhibitory a já je zmíním potom dál, protože nějak sedí do toho popisu, ale teď předpokládáme, že všechny ty vazby jsou úplně kompletně reverzibilní a v podstatě trvají nekonečně krátko. Jo, jinak by nám ten model nefungoval, ale v realitě to takhle samozřejmě není. Jo, super otázka. Tak. Takže molekuly běhají, jo, je s nějakou pravděpodobností se tam naváže inhibitor a s nějakou pravděpodobností se tam naváže ten substrát. Takže pojďme se podívat na to, jak bude vypadat ta křivka rychlosti té reakce katalyzované enzymem, jak bude vypadat, když do toho našeho systému, my jsme měli nějakou zkumavku, ve které bylo nějaké množství enzymů a přidávali jsme různé koncentrace, zvyšující se koncentrace substrátu a sledovali jsme, jak se zvyšuje rychlost reakce. To jsme měli předtím. Jo? Teď uděláme úplně to samé, ale na začátku přidáme nějaké množství kompetitivního inhibitoru. Čili koncentrace kompetitivního inhibitoru se nemění, ta zůstává pořád konstantní a zase zvyšujeme koncentraci substrátu. Rozumíme si, co děláme v tomhle experimentu? Je to důležité si to jakoby dokázat představit, protože pak vám z toho vylezou ty věci, které mají vylíst. Rychlost. Substrát. Tak, já tady nakreslím tu křivku, kterou jsme měli předtím. Tady je Vmax. Vmax lomeno 2. Km. Čili takhle by to probíhalo v nepřítomnosti inhibitoru kompetitivního. Tak, otázka teď je, jak bude vypadat ta křivka přítomnosti toho kompetitivního inhibitoru. A teď vám po vás nechci, abyste mi popisovali, jak rychle půjde nahoru nebo jak půjde dolů, protože to je složitý. Ta křivka celá je definována, zase z logiky toho modelu, je definována dvěma parametry. Které to jsou ty parametry? To je proměnná, to není parametr. Jo? Máme tam dvě proměnné. Jedna proměnná je koncentrace substrátu a druhá proměnná je rychlost reakce. To jsou proměnné, které vzájemně se ovlivňují. Ale jsou tam dva parametry, které nejsou ovlivněny těmi proměnými. A to je. To jo, ale teď si vzpomeňte na tu rovnici Michelise Mentenové. V té jsou dva parametry, které se nemění s koncentrací substrátu ani s ničím. Maximální rychlost a Michelisova konstanta. Jo? V tom modelu, který tady už nevíte, ale byl tam, jsou dvě proměnné, rychlost a koncentrace substrátu a dva parametry. Vmax a Km. Ty Vmax a Km definují, jak bude vypadat ta křivka. Věřte mi, že to tak je. Takže, abychom pochopili, jak bude vypadat účinek kompetitivního inhibitoru, tak vlastně nám stačí jenom si říct, jaký efekt jeho přítomnost bude mít na Vmax a jaký efekt bude mít jeho přítomnost na Km. A to nám definuje celou tu křivku. Nic jiného nepotřebujeme. Zase, jestli mi nevěříte, tak to tak je. A já myslím, že časem to snad bude z toho jasné. Čili, v tomhle našem experimentu přidali jsme kompetitivní inhibitor, teď přidáváme různé koncentrace substrátu. Jaký bude vliv přítomnosti toho kompetitivního inhibitoru, co myslíte, na Vmax? Ta Vmax se může zvýšit, snížit, zůstat stejná. Nezmění se. Sníží se, ještě by někdo mohl říct, zvýší se, nezvýší se, jo, to ne, co máme inhibitor. Super, tak máme dvě možnosti. Buď se sníží, anebo zůstane stejná. Tak, zkuste vysvětlit, proč zůstane stejná. No, proč si myslíte, že zůstane stejná? Když budeme tu koncentraci substrátu zvyšovat do nekonečna, tak v jednu chvíli už tento substrát bude tak moc, že jako ta kompetitivnost se neprojeví. Super, je to přesně tak, jo. Přidáváme pořád víc a víc substrátu a teoreticky v tom našem teoretickém modelu Vmax dosáhneme, až když je tam toho substrátu nekonečná koncentrace. To je samozřejmě nesmysl, ale prostě je ho tam strašně moc. Ten substrát a kompetitivní inhibitor kompetují s nějakou pravděpodobností o tu vazbu, ale ta koncentrace toho inhibitoru je konstantní, ta je pořád stejná. Přidali jsme tam prostě nějaké množství inhibitoru.
To znamená, v jednu chvíli ta koncentrace toho substrátu bude o tolik větší, tolikrát větší, než je koncentrace toho inhibitoru, že pravděpodobnost, že se ten inhibitor naváže do toho aktivního místa, je nula. Tudíž my při obrovské nekonečné koncentraci substrátu dosáhneme té původní Vmax, protože jakoby vytlačíme nebo snížíme tu pravděpodobnost navázání inhibitoru na nula. Jo? Protože tam o tolik víc toho substrátu. Jenom lehce zvedněte ruku, jestli tohle vám dává smysl, aby jsme se mohli posunout tak dál. Bezva. Super, takže Vmax zůstane stejná. V tomto případě. Jo? Co se stane s Km? Já jenom připomenu, že Km nějak popisuje tady tuhletu afinitu enzymu pro substrát. Tak co myslíte, že se stane s Km? Km se zvýší. A proč se zvýší? Tak, kolegyně říká, protože se sníží afinita enzymu pro substrát nebo substrátu k enzymu. Ano a ne. Jo? Já bych to spíš přeformuloval tak, že to začne vypadat, jako kdyby ta afinita toho enzymu pro substrát se snížila. Ta samotná afinita, to jako, že se tam ten substrát naváže, zůstává pořád stejná. Ale tím, že tam najednou máme druhou nějakou látku, což je kompetitivní inhibitor, já to nakreslím tady jako nějakou boční reakci. Kompetitivní inhibitor, jo, který nám kompetuje s tou vazbou, to znamená přítomnosti toho inhibitoru je nějaká pravděpodobnost, že se vytvoří komplex EI. No. A tohle, tahle kompetující reakce v podstatě způsobí, že když se na to podíváme zvenku a budeme měřit jenom tu vazbu toho substrátu, tak to bude vypadat, jako by ten enzym měl nižší afinitu. Protože s nějakou pravděpodobností tady bude ještě, jo, nebo je několik způsobů, jak si to představit. Můžete si představit, že měříme tuhletu rovnováhu a když přidáme nějakou reakci, která nám odsává ty reaktanty, tak to bude vypadat, jako kdyby se ta rovnováha posunula tímhletím směrem. A tímhletím směrem se ta rovnováha posune, když se sníží afinita k enzymu, nebo enzymu substrátu. Možná to nebylo úplně nejlepší způsob, jak to vysvětlit, ale existuje prostě několik způsobů, jak se na to podívat. Jo? Jeden z nich je, Michelisova konstanta nám něco říká o téhle rovnováze mezi E plus S a ES. Ta se nějak ustaví a teď si představte, že tady přidáme nějakou boční reakci, která odsává ty reaktanty pryč. Ta rovnováha se posune směrem sem a bude to vypadat, jako by teda tím pádem se snížila afinita toho enzymu k substrátu. Takže Km se zvýší a ta nová křivka bude vypadat nějak takhle. Vmax nakonec dosáhneme, ale ta nová Michelisova konstanta bude vyšší. Super. Teď se pojďme podívat na nekompetitivní inhibitor. Nekompetitivní inhibitor je inhibitor, který teda, jak už zase název napovídá, nekompetuje s vazbou substrátu. A obvykle se jedná o alosterický inhibitor. Znova tady tohleto slovo. Čili, když jsme měli tady předtím kompetici o to aktivní místo, tak v případě nekompetitivního inhibitoru sem se váže substrát a tady někam jinam se váže inhibitor. Nekompetují spolu. Ale jakmile dojde k navázání toho inhibitoru na to jiné místo, tak ta reakce neproběhne. Ten enzym je zablokovaný. Jo? Kvůli třeba nějaké konformační změně nebo něco dalšího. Dává to smysl, jak si to jako představit molekulárně? Bezva. Možná nám pomůže i si použít tady tenhle ten model, jo? K tomu, abychom pak jako vydedukovali, co se stane s Km a s Vmax. Jo? Kompetitivní inhibitor se může vázat jenom na čistý enzym. Nemůže se vázat na ES, protože už mu tam zavazí ten substrát. Jo? Je to jasný. Nekompetitivní inhibitor se celkem bez problémů může vázat i na čistý enzym, i na ten komplex enzym-substrát, protože se váže nikam jinam. Jo? Váže se alostericky, váže se někam jinam. To znamená, že v tomhletom případě
budeme mít dvě boční reakce. Je to vidět ta zelená? Jo. Máme dvě boční reakce tady k tomu našemu původnímu modelu, protože s nějakou pravděpodobností se tady budou takhle navazovat. Dává to smysl, jo? Váže se někam jinam než na aktivní místo. Je mu úplně jedno, jestli tam ten substrát je navázaný nebo není. Jo? Nehraje to žádnou roli. Ale jakmile je tam navázaný, tak není žádná reakce. Může. Teď děláme nějaké jako extrémní příklady. Jo? Já pak ještě řeknu něco, že jsou nějaké smíšené inhibitory, které jsou někde mezi, což je většina. Jo? Ale teď děláme nějaký jako prototypický. Jo? Tak. Uděláme stejný experiment jak předtím. Přidáme nějaké konstantní množství nekompetitivního inhibitoru, zvyšujeme koncentraci substrátu. Co se stane s Vmax a co se stane s Km? Takže nejdřív Vmax. Zase máme tři možnosti, zvýší se, sníží se, zůstane stejná. Zvýší se, jsme řekli, že to je nesmysl, protože se bavíme o inhibitorech. Takže možnosti jsou, zůstane stejná nebo se sníží. Nedosáhneme té původní Vmax. Tak, zvedněte ruku, kdo si myslíte, že zůstane stejná ta Vmax, jako byla předtím. OK, dobře. Kdo si myslí, že se sníží Vmax? Co já se tady obtěžuju, když to všechno víte. Dobře. Vmax se opravdu sníží. Zkusil by to někdo vysvětlit, nebo respektive nedosáhneme té původní Vmax. Zkusil by někdo vysvětlit, proč? Klidně někdo ze zadní půlky. Jo, to je skoro správně, co jste řekl, akorát ta vazebná místa pro substrát jsou pořád otevřená, jo? Ty my neblokujeme nijak. Takže když byste to zkusil přeformulovat. Ne, to oni jsou pořád dostupné pro ten substrát. Nefungují, jo? Čili i v nekonečné koncentraci substrátu, kdy všechna aktivní místa jsou obsazena substrátem, tak minimálně část těch molekul bude mít v tom jiném místě navázaný ten inhibitor a tudíž ta reakce neproběhne. Takže i v nekonečné množství substrátu nevytlačíme ten inhibitor, protože ten se tam váže a jim to úplně jedno, váže se i sem a jim to úplně ukradne. Takže Vmax opravdu bude nižší. Co Km? Kdo si myslí, že Km zůstane stejná, jako byla bez inhibitoru? Zvedněte ruku. OK. Kdo si myslí, že se sníží Km? Kdo si myslí, že se zvýší Km? OK, dobře. V tomhletom případě tady toho teoretického dokonalého kompetitivního inhibitoru, který se váže se stejnou afinitou na čistý enzym i na enzym substrát komplex, nerozlišuje mezi nimi, je mu to úplně ukradený, tak Km se nezmění. Km zůstane stejná. Kdybychom si nakreslili tu křivku nějak tak jako odhadnutou, tak budeme mít novou Vmax, která je nižší než ta původní Vmax. No a když si z ní vezmeme, jo, tady mi to úplně dobře nevychází, ale ono to nikdy není snadný nakreslit. Když si z ní vezmeme Vmax lomeno dvěma, tu novou Vmax lomeno dvěma, tak dostaneme stejnou Km. Jo, tohle je věc, která ne vždycky je úplně intuitivní. Proto jsem taky nakreslil ten graf, který uznávám, že se mi tak úplně dokonale nepovedl, ale dokážete si asi představit, jak by to mělo vypadat. Ano? Jo, čili v přítomnosti nekompetitivního inhibitoru Vmax nedosáhneme té původní, takže ta nová Vmax bude nižší, ale Km zůstane pořád stejná, protože z té nové Vmax si zase vezmeme půlku a ta nám vyjde do stejné Km jako předtím. Chápu, že mi jako nevěříte na základě vteřinku, chápu, že mi nevěříte na základě grafu, který navíc jako jsem nenakreslil úplně přesně, aby to tam takhle vyšlo. Možná lepší způsob, jak si to představit, je u toho kompetitivního inhibitoru jsme si řekli, že je tady ta boční reakce posunuje tu rovnováhu té reakce, která nás zajímá,
Takže to vypadá, jako kdyby ten enzym měl nižší afinitu pro substrát. Protože nám tady odtýkají pryč ty reaktanty. Jo? Mám méně tady těch produktů. V přítomnosti nekompetitivního inhibitoru se tohle neděje, protože oni se vážou, ten nekompetitivní inhibitor se váže úplně stejně na obě strany té rovnice, takže nedojde ke změně té rovnováhy. Tím pádem nedojde ani ke změně Michaelisovy konstanty. Musíte křičet? No, ptejte se. Ne, ten substrát se bude vázat úplně stejně na obě strany té rovnice. Za předpokladu, že ta vazba toho nekompetitivního inhibitoru nijak neovlivňuje vazbu substrátu, což jsme si řekli, že je princip teďka tady tohodle, tak nedojde ke změně. Samozřejmě existují inhibitory, které jsou někde mezi kompetitivním a nekompetitivním a budou to ovlivňovat. Nenavážou, jo? Protože nás tady zajímá v podstatě jenom ta afinita té vazby. To, že pak z toho nevznikne produkt, je věcí Vmax, ale ne Km. Jo? Je to tak, ale chápu, že to není úplně jednoduchý vidět v tom. Jo? Klidně pak můžeme to ještě probrat na konci. Tak, to je nekompetitivní inhibitor. Jo? Jeho přítomnost povede ke snížení Vmax, respektive nedosažení té původní Vmax, ale afinita zůstane stejná. Jak už jsem tady párkrát jako naznačil, tak většina inhibitorů reálných, nebo velká část inhibitorů reálných, je někde mezi a říká se jim smíšené inhibitory. Jak to funguje, že je někde mezi? No, funguje to tak, že my jsme si tady řekli, že ten inhibitor se bude vázat úplně stejně na čistý enzym i na ten komplex enzym-substrát. Jo? Ale my samozřejmě máme inhibitory, které se vážou s různou afinitou na čistý enzym a na enzym-substrát komplex. Protože, jak jste všichni správně řekli, třeba to navázání substrátu změní konformaci a tím pádem se tam ten inhibitor nemůže tak snadno navázat. Třeba. Jo? Takže je pravda, že v realitě máme spoustu smíšených inhibitorů, které budou někde mezi kompetitivním a nekompetitivním. Tohle jsou jakoby extrémní příklady. Jo? Jenom abyste o tom věděli, že prostě není všechno jenom tak jako jednoduchý, jako je to v tom modelu, naopak většinou je to nějaký mix věcí. Jak poznáte, že máte v ruce smíšený inhibitor? Že ten váš lék, který jste vynalezli, je smíšeným inhibitorem enzymu? Podle čeho to poznáte? Z toho, co jsme si teďka řekli. Já teď dám šanci někomu víc vzadu. Zkuste se nad tím zamyslet. Jak by vypadal z hlediska těch parametrů té rovnice, jak by vypadal smíšený inhibitor? A ještě jednou, já si myslím, že ten začátek. To je pravda. A jak se bude měnit Vmax a Km? Ano, Vmax bude nižší. A Km bude vyšší. Jo? Když vidíte tohle, že nedosáhnete původní Vmax a ještě navíc máte vyšší Km, znamená to, že máte v ruce smíšený inhibitor. Super. Poslední a trošku nejbizarnější možná v určitém slova smyslu je ten akompetitivní inhibitor. Už mi tady dochází barvy trošku. Zkusíme fialovou. A kompetitivní inhibitor je inhibitor, který se váže pouze na komplex enzym-substrát. Nedokáže se navázat na samotný čistý enzym, protože to jeho vazebné místo se musí teprve vytvořit tím, že se tam už navázal substrát. Tím se otevře vazebné místo pro ten akompetitivní inhibitor. Ten se tam naváže a zablokuje reakci, která by jinak proběhla.
Proč říkám, že je trošku bizarní ten a kompetitivní inhibitor? On vlastně na něm to není nic divného. Když si to představíme na úrovni té molekuly, tak to dává docela dobrý smysl. Jo? Prostě teprve se vytvoří vazebné místo pro ten inhibitor. Tam, kde to bude trochu bizarní nebo těžký si představit možná, bude na úrovni toho popisu toho modelu. To znamená, co se v případě takovéhohle inhibitoru stane s Vmax a s Michelisovou konstantou. Tak nejdřív Vmax. Takže kdo si myslí, že zůstane stejná jako bez inhibitoru? Zvedněte ruku. Kdo si myslí, že se zvýší oproti tomu stavu bez inhibitoru? Kdo si myslí, že se sníží, že bude nižší, že ji nedosáhneme Vmax? Dobře. Zkuste někdo vysvětlit, proč? Někdo ze zadní půlky. Proč nedosáhneme Vmax v přítomnosti a kompetitivního inhibitoru? Já vím, teďka všichni spolíháte na to, že ještě nejste zadní půlka, ale jste a já vás vidím, tak někdo. Jasně. I v podstatě v nekonečné koncentraci substrátu, tam, kde normálně bychom dosáhli Vmax, tak všechen ten enzym bude v konfiguraci ES, toho komplexu. Jo? Ještě jednou, když máme nekonečné množství substrátu, všechno bude jako ES. No jo, ale k tomu ES se právě hrozně dobře váže ten inhibitor. To znamená, nějaká část těch molekul bude vždycky inhibovaná i v téhleté situaci. Nevytlačíme ven ten inhibitor. Naopak, vlastně mu umožníme, aby se vázal ještě líp. Jo? Takže Vmax nedosáhneme, té původní Vmax bude nižší. Co KM? Kdo si myslí, že KM bude stejná jako bez inhibitoru? Zvedněte ruku. Okay. Kdo si myslí, že KM bude vyšší než bez inhibitoru? A kdo si myslí, že bude nižší než bez inhibitoru? A dokáže to někdo vysvětlit? Je to pravda, bude nižší? To vysvětlení tady jako není úplně triviální a proto tenhle ten inhibitor někdy vypadá fakt podivně, protože to vypadá, jako kdyby přítomnost toho inhibitoru zvyšovala afinitu toho enzymu pro vazbu substrátu. Jako kdyby zlepšovala tu vazbu substrátu. Což ale je jenom jako iluze, tak to vypadá, jo, zvenku. A jeden ze způsobů, jak si to představit zase, vzpomeňte si, u toho kompetitivního jsme řekli, že ta rovnováha, tím, že jsme tady přidali boční reakci, tak ta rovnováha se posune směrem sem a vypadá to, jako kdyby ta afinita byla nižší. Tady máme boční reakci na druhé straně, takže se ta rovnováha posune zase sem a ta afinita bude vypadat, jako kdyby byla vyšší. Ale není to tak, že by ten enzym najednou jakoby lépe vázal substrát, tak to není, ale jenom se tady posunou nějaký rovnováhy. Tak. Nakreslit a kompetitivní inhibitor je vždycky trochu challenge, ale zkusím to. Takže nedosáhneme Vmax, ta Vmax bude nižší, ale když si pak vezmeme polovinu z té Vmax, tak zjistíme, že ta KM je podstatně nižší. KM je nižší. A Vmax je taky nižší. Jeden ze způsobů, jak to představit, je, že KM nám říká něco o téhle rovnováze. Jo? My k téhleté rovnováze, k téhleté reakci, která běží, řekněme, sem a tam, nebo se ustaví, přidáme druhou, která posune tu rovnováhu směrem k produktům, takže to vypadá, jako kdyby ta afinita byla větší. Že je jakoby snažší, aby vznikl ten ES komplex. Tak, možná si řeknete, co a kompetitivní inhibitor, to je nějaký divný, jako k čemu to tam je, nebo jak to, že tohle jako vznikne, že se tam otevře vazebné místo pro inhibitor, co to ta jako příroda tak blbě udělala. Velmi často a kompetitivní inhibitory jsou inhibitory, které se vážou do druhého aktivního místa, respektive se vážou na místo druhého substrátu v tom enzymu. Jsou enzymy, spousta z nich, možná většina, které k tomu, aby udělali tu svoji reakci, tak potřebují navázat dva substráty, které potom spojí dohromady nebo něco udělají. Zároveň. Jo? Ne všechny to takhle dělají, ale některé to dělají. Takže
nás zajímá, my pořád měříme ten jeden substrát, nás zajímá ten jeden substrát. No jo, ale ono je tam ještě druhý vazební místo, který potřebuje ten druhý substrát, který my jsme tady v těch analýzách zanedbali. A někdy to druhé vazebné místo pro ten druhý substrát se otevře až teprve poté, co je tam navázaný ten první substrát. Jo? Takže my můžeme teoreticky vytvořit inhibitor, který se bude vázat, který bude kompetitivní s tím druhým substrátem, ale vůči tomu prvnímu substrátu bude vypadat jako akompetitivní inhibitor. Ještě jednou to řeknu. Akompetitivní inhibitory se většinou vážou na místo druhého substrátu v tom enzymu. Vůči tomu druhému substrátu, kdybychom ho měřili, kdybychom měřili ten druhý substrát, tak ten akompetitivní inhibitor bude vypadat jako kompetitivní inhibitor. Ale když měříme ten první substrát, tak bude vypadat jako akompetitivní inhibitor. Jak ho potom vyzerá teda? No, já jsem ho tady nakreslil. Ale keď či to berieme, že pre prvý substrát je to jako akompetitivní, mm-hmm, a pro ten druhý je to kompetitivní. Je to kompetitivní. Tak pak ten graf, když budeme měřit ten druhý substrát, mm-hmm, tak to bude normální graf kompetitivního inhibitoru. Jo? Tak, to je všechno. Já spíš dám možná prostor pro dotazy, než abych vám říkal nějaké zajímavosti, ale... Nejsou-li? Tak jenom dořeknu, my jsme si tohle všechno, co jsme si říkali, tak jsme brali, že jsou to reverzibilní inhibitory. Jsou to inhibitory, které se můžou velmi rychle navázat na enzym a zase velmi rychle odvázat od toho enzymu. Spousta inhibitorů nejsou reverzibilní inhibitory a navážou se a sedí nějakou dobu v tom aktivním místě. Jejich kinetika, když bychom měřili, co dělají, tak jejich kinetika bude spíš připomínat nekompetitivní inhibitory. I když se budou vázat do aktivního místa, tak budou spíš vypadat jako nekompetitivní inhibitory nebo jako smíšené inhibitory, protože tím, že ten inhibitor dlouho sedí v tom aktivním místě nebo kdekoliv jinde, tak my jakoby nikdy nedosáhneme Vmax, protože bychom museli čekat hrozně dlouho, než se ten inhibitor vyváže, tak řekneme jasně, Vmax jsme nedosáhli, protože tam furt sedí ten inhibitor. Takže oni budou v experimentu, ty irreverzibilní, nebo ty pomalu reverzibilní inhibitory budou vypadat spíš jako nekompetitivní inhibitory nebo jako smíšené inhibitory. Jo? Ale všechno to, co jsme si tady řekli, tak předpokládá, že ten inhibitor se naváže a zase se hned odváže. Jo? Jinak to nebude úplně tak přesně fungovat. Super. Díky, už přetahujeme o minutu. Je to něco, co je potřeba si trošičku projít v hlavě, jo? Snad to začne dávat smysl trochu lepší a zítra si budeme povídat už o nějakých reakcích a nějakých konkrétních enzymech, které katalyzují. Díky.